Dámy a pánové, dobré odpoledne, vítám vás u dalšího vydání webináře z naší série seminářů určených pro malé a střední firmy. Tentokrát je téma, jak najít a oslovit správné kontakty na firemní akci. Téma úzce souvisí s marketingem, nebo chcete-li spoluprácí marketingu a obchodu. Nicméně nepředstavujte si marketing v pojetí těch obrovitých divizí velkých firem. Tady myslíme opravdu činnost, která souvisí s tím, jak oslovujete zákazníky, jak pracujete se zákazníky, a to platí jak pro velké firmy, tak pro malé firmy, tak i pro živnostníky. Koneckonců každý potřebuje budovat vztah se svým zákazníkem a jedním z typických scénářů toho budování vztahů je právě jakási segmentace nebo oslovení správného souboru, správného setu zákazníků, které chceme pozvat na akci nebo na nějakou aktivitu, chceme je oslovit s nějakou cílenou nabídkou a tak dále. Zákazníci jsou v dnešním světě vysloveně nároční. Asi každý potvrdí, že dnešní zákazník si žádá personifikovaný přístup, každý zákazník by chtěl přesně tu svou nabídku, přesně ve správný čas a už nefungují takový ty marketingové přístupy, kdy šlo kobercovým náletem posílání e-mailových zpráv anebo posíláním hrnečků všem zákazníkům v jednom excelovském souboru, že tímto šlo oslovit zákazníka a přesvědčit ho k nějakému dalšímu prodeji. Naopak, dneska chtějí zákazníci komunikaci na míru, chtějí, aby ten vzájemný vztah, který s vámi má jako se značkou, oplýval nějakou důvěrou. A to vás vede k tomu, abyste nutně museli své zákazníky segmentovat. A segmentovat do skupin, které včas a ve správný čas a ve správnou chvíli a se správnou aktivitou oslovíte, tak, aby se cítili vzájemně, aby se cítili osloveni touto nabídkou, protože oni chtějí být osloveni například v komunikačním kanále, který je dle jejich preference. To znamená, někdo si rád čte e-maily, někdo rád komunikuje po telefonu. A vy byste všechny tyto informace měli nějakým způsobem sbírat a podle toho se trefovat tou aktivitou, a dneska si budeme povídat o tom, jakým způsobem toho můžete dosáhnout pomocí integrovaných nástrojů od společnosti Microsoft. Samozřejmě středobodem těchto integrovaných nástrojů je nástroj CRM, a je mou milou povinností, abych představil Ondru Hanuše, specialistu Microsoftu právě na CRM, který vám poví něco na úvod o CRM jako takovém. A pak je také mou milou povinností, abych představil Lukáše Příklenka, který sedí hned vedle mě a je to CRM specialista společnosti Artex, naší partnerské společnosti. Jenom možná dodám, že toto, co budeme dneska ukazovat, je potvrzeno i různými výzkumy. Asi budu citovat společnost Gartner, která říká, že pakliže děláte tyto marketingové činnosti, můžete uspořit na svých marketingových rozpočtech až třeba 15% nákladů. A nebo že můžete mít až 45% vyšší návratnost z každé investice, kterou uděláte, pakliže ji uděláte správně a správně ji zacílíte na správný set zákazníků nebo potenciálních zákazníků. A teď už předám slovo Ondrovi, aby vám krátce popovídal o tom, co v našem CRM řešení můžete naleznout. Tak Nikolo, děkuji. Přeji krásné odpoledne, dámy a pánové. Já tedy si dovolím krátce představit Dynamics CRM, respektive řekněme nějakou vizi i společnosti Microsoft, abyste si ten produkt dokázali zacílit. Respektive pro někoho to třeba bude opakování, protože toto je série seminářů, které jsou právě zaměřeny na využívání produktu Dynamics CRM, tak pro některé třeba už to bude opakování. Nicméně určitě opakování je matka moudrosti a je dobré si začlenit správně ten produkt a vlastně ty řešení a ty oblasti, o kterých se dneska bavíme, do toho rámce. Já bych začal tím, že Dynamics CRM patří k hlavním pilířům Microsoft řešení. Je to vlastně řešení, které je v oblasti business aplikací
A ty hlavní pilíře doplňují právě oblast produktivity, kterou určitě mnozí z vás slyšeli, znají, protože do oblasti produktivity patří například využívání našich Office nástrojů, ať už je to e-mailový klient Outlook, nebo to jsou standardní aplikace Word, Excel. A samozřejmě pod tím jsou nějaké serverové aplikace, které používáme k tomu, aby jsme přijímali e-maily, ať už je to Exchange, nebo abychom pracovali s dokumenty, dokument management systémem, nebo třeba sdíleli informace na sociálních sítích nebo interních sociálních sítích ve firmě. Proč vlastně zmiňujeme ty 3 pilíře a proč to máme znázorněno v rámci toho kruhu? Je to dáno tím, že Microsoft se snaží, aby ty jednotlivé produkty a ta řešení byla navzájem propojena. To znamená, abyste, když už pracujete a jste zvyklí na aplikaci Outlook, tak abyste byli schopni pracovat i se CRM, abyste byli schopni pracovat s vašimi kontakty co nejefektivněji a nemuseli se vlastně překlikávat mezi různými řešeními, tak máte pochopitelně možnost využít právě propojení se CRM. Lukáš to bude potom ukazovat na příkladu, na vlastně nějakým scénáři, který má připraven, kde se toho Outlooku určitě také dotkneme a uvidíte, co vlastně zatím máme schováno. Třetí ta platforma je platforma Azure, což je více technologickou platformou, nicméně jenom pro příklad, kde nám může vlastně pomoci využití této platformy, tak je a v oblasti právě CRM, tak je třeba při přípravě nabídek, když se pohybujeme v CRM aplikaci a vybíráme nějaké produkty z nějakého produktového katalogu, který máme v CRM nahrán nebo připraven, tak jelikož CRM vlastně běží nad tou platformou, tak my můžeme té platformy využít k tomu, aby ona nám byla schopna poradit. Máme tam něco, čemu my říkáme Azure Machine Learning a tato technologie umožňuje vlastně to a přináší tu přidanou hodnotu, že dokáže zákazníkům říci, hele, teďka připravuješ nabídku tady s tímto produktem, možná by ses mohl zamyslet, jestli bychom zákazníkovi nenabídli i nějaký další produkt. Jo, je tam typický ten scénář toho cross-sell, upsell, kdy ten produkt sám dává těm obchodníkům do ruky nástroj, který analyzuje vlastně chování těch vašich zákazníků a chování těch spotřebitelů a dokáže nabídnout něco víc. Takže to jenom, aby jsme si zasadili CRM do těch hlavních pilířů. Samozřejmě to, že to je hlavním pilířem, také značí to, že Microsoft značně investuje do toho produktu a za poslední léta bylo velmi vidět to, že produkt se rozšířil o další řekněme, funkcionality a další business procesy, které jsme schopni tímto produktem vlastně zastřešit. Jenom pro rekapitulaci, když už se bavíme o těch pilířích, tak i CRM jako takové má v sobě, řekněme, v tom výchozím nastavení nějaké hlavní 3 moduly. Je to modul prodeje, je to modul marketingu a modul péče o zákazníky, nebo také můžeme říci servisu. A každý tento modul pokrývá pochopitelně nějaké scénáře. Typicky modul prodeje a modul marketingu jsou spojené nádoby. Říkáme, že marketing a samozřejmě obchod by měl spolu úzce spolupracovat a měl by využít toho, že když už máme nástroj, který je schopen shromažďovat informace jak z těch obchodních vlastně, řekněme, diskuzí a obchodního procesu, tak i z toho marketingového. Což znamená, že když rozjíždíme nějaké marketingové kampaně, tak určitě by bylo fajn, abychom byli schopni vyhodnotit to, kolik nám každá marketingová kampaň přinesla třeba příležitostí, kolik nám to přineslo nových zákazníků a prostě využít tohoto potenciálu. Lukáš bude ukazovat v zásadě nějaké typy kampaní, které se využívají v produktu. Produkt Dynamics CRM má v sobě obsaženy 2 základní takové oblasti pro ty kampaně. Jedna ta oblast jsou takzvané rychlé kampaně, kterou si můžeme představit, takže na konci každého roku posíláme PFK našim zákazníkům, tak já si vyberu nějaký seznam, ze kterého budu čerpat, ať už to je seznam, který bude, řekněme, dynamicky načten podle nějakých informací, které v CRM máme, nebo je to můj seznam, já jako obchodník si vytvářím nějaký svůj seznam, na který chci posílat to PFko a vlastně využiji k tomu této rychlé kampaně
a odesílám zákazníkovi PF. Výhoda toho je, že zákazník pochopitelně u toho PF to nedává takovou přidanou hodnotu, ale rychlá kampaň může být nějaký, řekněme, i newsletter, něco prostě, co se v té firmě děje, tak ten zákazník mi zase na tu kampaň může nějakým způsobem reagovat a může mi přinést nějaký feedback, který já jsem samozřejmě schopen potom do toho CRMka také dostat. Řízení obchodu, klasický scénář, o kterém určitě ještě bude řeč, mám pocit i v dalších dílech semináře, takže jenom aby jsme věděli, že CRM je pochopitelně primárně o tom obchodu a ve výchozím nastavení produktu je tam obsažen nějaký základní obchodní proces, vy jste pochopitelně schopni evidovat příležitosti, evidovat zákazníky a evidovat veškerou komunikaci, která se v tom obchodním cyklu s těmi zákazníky děje. No a modul péče o zákazníky, to je modul, který vlastně doplňuje to, že když už se zákazníkem vedu nějakou obchodní interakci, případně tu marketingovou interakci, tak v momentě, kdy podepíšu smlouvu a zákazník je mým zákazníkem opravdu a já mu dodávám nějaké naše řešení a produkty, tak určitě by bylo fajn se o toho zákazníka nějak starat a pečovat. A k tomu slouží typicky ten servisní modul, kde zase můžete ho využít na typické stížnosti zákazníků, reklamace, jo, jakkoliv vlastně požaduje váš, řekněme, biznis, který děláte ve vaší společnosti. No a napříč tím vším je to, že produkt Dynamics CRM je pochopitelně koncipován tak, aby když už obchodníci nebo lidé pracující v terénu využívali ty zákaznická data, tak aby mohli využít mobilní zařízení. Můžete využít mobilní zařízení napříč všemi platformami, to znamená nejenom Microsoft platformami, ale i iOS a respektive Apple a případně Android. Pochopitelně nabízíme produkt jako CRM online v cloudové variantě, ale je zde i varianta potom pro on-premise zákazníky. Takže to je asi na úvod, co jsme měli připraveno k tomu, abychom si řekli něco krátce o produktu a já pomaličku, polehoučku předávám slovo Lukášovi, který vám tedy ukáže ty základní scénáře, které jsou právě spojeny s kontakt managementem, jsou spojeny s těmi jednoduchými marketingovými kampaněmi a když tak se samozřejmě ptejte, od toho tady máme, to Nikola nezmínil, ale pochopitelně v průběhu semináře jsme schopni odpovídat i na vaše dotazy, takže v Skype for Business nám umožňuje možnost chatování, takže do okénka chatování klidně zadávejte vaše otázky a my se budeme snažit v průběhu semináře na to odpovídat. Takže Lukáši, máš slovo a pojď nám představit to, co jsme si dneska připravili pro zákazníky. Tak, já děkuji moc krát za slovo. Ještě jednou vás přivítám, dobrý den. A já jsem si pro vás dneska připravil takový jednoduchý základní scénář, kde jsme si vymysleli firmu Betax, která prodává luxusní zboží, například kabelky a hodinky. A firma Betax chce uspořádat módní přehlídku, na který chce představit novou kolekci a na tuto přehlídku chce pozvat zejména VIP klienty. Určitě každý z vás má rozdílné zkušenosti s pořádáním akcí. Když já jsem se rozhodl, že budu dělat webináře a semináře, tak první bariéru, na kterou jsem narazil, je výběr správných kontaktů. Moje zkušenost je, že i při návštěvnosti 2000 unikátních návštěvníků internetových stránek, když umístíme na webové stránky pozvánku, že pořádáme webinář nebo seminář, tak ta úspěšnost registrace hostů je kolem 1 promile. Samozřejmě vy můžete tu úspěšnost zvýšit, když budete dávat párek rohlíků zdarma nebo pivo zdarma, tak určitě se ta úspěšnost dá zvednout. Ale největší gro té práce je sehnání účastníků od obchodního týmu. A kde to celé začíná? Tak samozřejmě první je, že obchodník musí sehnat kontakty, a to nějakým způsobem validní kontakty. A o tom jsme se bavili už minule, kdy jsme probírali kontakt management systém, a takže pro někoho se může jednat o opakování. No a kde v podstatě obchodníci sbírají kontakty, tak obchodníci sbírají kontakty v terénu. A Microsoft tady z toho důvodu pro nás připravil širokou paletu možností, jak ty kontakty sebrat, jak kontakty zapsat, a ta nejběžnější možnost, jak sbírat kontakty, je Microsoft Outlook.
Proč využívat Microsoft Outlook? Je to z několika důvodů. Jeden ten důvod je, protože obchodníci ho znají, mají ho rádi. Microsoft Outlooku můžete mít kontakty i offline, to znamená, můžete pracovat, když nejste dostupný, když nemáte dostupný internet. Ta velká výhoda využívání Microsoft Dynamics CRM a Office 365 a Outlooku je v tom, že když se zapíšete kontakt do Microsoft Dynamics CRM, tak se vám automaticky propíše do Outlooku. To znamená, když mi volá neznámý zákazník, když mi volá zákazník, tak já automaticky vidím, o jakýho zákazníka, po případě potenciálního zákazníka se jedná. A zároveň si můžu jednoduše rozlišit i soukromé kontakty, kde si pořídím kontakty do Outlooku a ty nezařadím do CRM, to znamená, mám rozlišený firemní a soukromý kontakty. Ono samozřejmě v tom Outlooku to není jenom o kontaktech, ale je to taky o e-mailové korespondenci, kde když já zasílám e-mailovou korespondenci zákazníkům, tak automaticky mám zaznamenanou korespondenci a pokud jsem na dovolené nebo jsem nemocnej, tak veškerou mou agendu může převzít některý z mých kolegů. A ještě bych dodal, že ono to možná není jenom o tom kalendáři, o těch kontaktech a e-mailech, ale je to také o kalendáři, kde jakoukoliv akci, kterou si zapíšu do kalendáře, můžu přiřadit na zákazníka či potenciálního zákazníka do CRM a stejně tak úkol, takový jednoduchý projekt management systém, kde jednotlivé úkoly si můžu zadávat na kontakty a všechny tyto informace můžu sdílet v rámci obchodního týmu. Takže tady vidíte základní okno Outlooku, kde čeho si můžete všimnout, nahoře přibyly nové ikonky, nové tlačítka, které jsou právě z Microsoft Dynamics CRM, kde můžete například zrušit sledování, což právě znamená, že ten daný kontakt nebude sledován a ty informace nebudou sdíleny v rámci toho týmu. Zde samozřejmě záleží na korporátních pravidlech, jak to firma vyžaduje, nebo vedení společnosti a co vám umožní. Krom toho Outlooku, jak už tady bylo zmíněno, jsou i další možnosti, jak pořizovat kontakty a v podstatě veškeré informace. A to jsou mobilní telefony a tablety, kde pro většinu platform, já například používám iPad a iPhone, je uveřejněná aplikace, kterou si můžete nainstalovat. Zase výhoda té aplikace je hlavně v tom, že veškeré informace máte offline. To znamená, i když zrovna nemám to nejkvalitnější připojení k internetu, tak já si můžu v autě nebo před schůzkou rychle vyhledat veškeré informace, které potřebuju ke komunikaci se zákazníkem a mám vše u sebe, nemusím mít ani notebook. No a samozřejmě ta nejpoužívanější nebo jedna z nejpoužívanějších variant je, že veškeré informace zadáváte do webového rozhraní a já se v tuhle chvíli přihlásím do Microsoft Dynamics CRM přes webové rozhraní. Krom sběru informací o zákazníkovi je nejdůležitější segmentace zákazníků. Pokud chci pořádat módní přehlídku, kde chci pozvat zejména VIP zákazníky, tak já je nějakým způsobem musím segmentovat. Segmentace probíhá, tady si dovolím trošku vysvětlit, aby jsme se bavili ve stejných termínech, co to v podstatě segmentace je. Tak na kontaktu si přidělám políčka nebo začnu vybírat kategorie. Kategorie může být například to, jaký sport zákazník má rád, jestli lyžuje, hraje golf, nebo jestli rád chodí na bowling. Kategorie může být, jaký typ zákazníka to je, jestli je to VIP zákazník, jestli je to silver zákazník, nebo jestli je to nějaký základní zákazník, který u nás nekoupil, nebo jestli to například není novinář. Takže to jsou kategorie, které já si vyplňuji na kontaktech, s tím, že samozřejmě některé ty kategorie můžou být vybrány automaticky. To se v Microsoft Dynamics CRM nazývá pracovní postup, že například na základě vystavených faktur, na základě nějakého obratu se mi nastaví ta úroveň toho zákazníka. A na základě těchto kategorií
já si můžu segmentovat zákazníky, kteří mají stejné kategorie, stejné zájmy, mají nějaké stejné vlastnosti. Samozřejmě ten důvod je jednoznačný, nebudu zvát na akci na golf někoho, kdo golf nehraje a obráceně. Takže to je segmentace zákazníků a kategorizace. Já vám v tuhle chvíli popíšu tu kartu zákazníka, kterou vidíte. Takže samozřejmostí je to, že mám základní informace, mezi které patří jméno zákazníka, v tomto případě Hanželová Natálie, funkce asistentka nákupu, v jaké firmě pracuje, e-mail, telefon a zde si můžete všimnout základní kategorie, které my jsme si nastavili. To znamená, zde se jedná o VIP zákazníka, který je Gold a když kliknu na toto políčko, tak si můžu přenastavit, o jaký typ zákazníka se jedná. Pro tento scénář jsme si udělali ještě druhou s kolegou kategorii, a to je, o jaký segment zboží má zákazník zájem. V našem případě jsou to hodinky, kabelky, ostatní věci anebo všechny věci. Chtěl bych zmínit jednu důležitou věc, že toto nastavení těchto dvou políček nám trvalo přibližně 5 minut s tím, že nastavení těchto políček zvládne proškolenější uživatel. Je to velice snadné a co je úžasný, že když to nastavíte ve webovém prohlížeči, tak se vám to automaticky toto nastavení propíše do vašich mobilních telefonů a do Outlooku. To znamená, upravuje se Microsoft CRM pouze na jednom místě a vyplňujete informace na jakémkoliv zařízení a je to velice snadné. Teď bych chviličku mluvil o tom středním panelu, kde mám zatržené aktivity. Aktivity jsou velice důležitá věc, nebo část toho CRM, kde vidím veškerou aktivitu, kterou jsem se zákazníkem měl. Ať už jsou to telefonáty, schůzky, úkoly a podobně. Když se kouknete ještě víc na pravou stranu, tak nahoře napravo vidíte vlastníka kontaktu. Microsoft CRM přizazuje každý kontakt určitému obchodníkovi a nebo obchodnímu týmu. Tam už samozřejmě záleží na hierarchii společnosti, jakým způsobem požaduje a nastaví si CRM, jestli obchodník vidí pouze svý kontakty, nebo jestli kontakty obchodníci vidí v rámci společného týmu a podobně. Pod vlastníkem si můžete všimnout nedávné příležitosti, kde si zadáváte, jaké příležitosti k tomu zákazníkovi máte, co zákazníkovi můžete nabídnout a prodat, jaké produkty a jakou hodnotu těch produktů. Takže v tuhle chvíli my jsme si pořídili kontakt, který jsme si zakategorizovali v tuhle chvíli ručně, to znamená, pořídili jsme si kontakt, který je VIP zákazník, náš VIP Gold zákazník. No a pokud chceme tyto zákazníky pozvat na tu módní přehlídku, tak začneme pracovat s takzvanými marketingovými seznamy. Já tady překliknu na marketingový seznamy, počkám, až se vám to zobrazí. S tím, že si můžete všimnout, že já už mám přednastavené 2 marketingové seznamy. Jeden je statický, módní přehlídka, kolekce 2016, a druhý je dynamický VIP klienti. První bych si dovolil vysvětlit rozdíl mezi těmito 2 marketingovými seznamy, a to dynamickým a statickým. Dynamický marketingový seznam je seznam, kde se mi automaticky propisují veškeré kontakty, které splňují kritéria, která já jsem si dopředu nastavil. Mezi tím, co statický seznam je seznam, kam já ručně musím přidat kontakt, aby v tom statickém seznamu byl. Já vám ukážu v tuhle chvíli, jak se nastavuje ten dynamický seznam, který už mám předdefinovaný. A definice toho dynamického seznamu, nebo i statického, je velice snadná. První, co si zadáte, je název toho seznamu, v našem případě VIP klient. Nadefinuju si, že se jedná o dynamický seznam a následně spravuju členy, jaký členy chci, aby v tom dynamickém seznamu byly. Já jsem si předdefinoval, že
v tomto dynamickém seznamu VIP klienti jsou pouze klienti, které mají kategorii VIP Gold. Tak jak si můžete všimnout, tak naši obchodníci udělali perfektní práci, protože na módní přehlídku nám dostali dokonce 5 potenciálních zákazníků. A my tyto zákazníky chceme nyní oslovit, nejlépe telefonicky, kdy jim zavoláme a pozveme je na módní přehlídku. K tomu nám slouží možnost rychlá kampaň, kde stiskem tlačítkem plus si vytvoříte rychlou kampaň a zde bych si vám dovolil ukázat, jak je to jednoduché a jaké možnosti v rychlé kampani máte. První, co zadáváte u rychlé kampaně, je název. Takže my to nazveme telefonování na kontakty a po vyplnění názvu si můžu zadat, jaký typ rychlé kampaně, o jaký typ rychlé kampaně se jedná. Jednak je to telefonní hovor, což znamená, že obchodník musí zavolat tomu danému zákazníkovi nebo potenciálnímu zákazníkovi. Může se jednat o schůzku, kdy si obchodník musí domluvit schůzku, nebo klasický dopis, fax a v závěru našeho scénáře si budeme ukazovat, jak se posílá e-mail. V tuhle chvíli já jsem se rozhodl, že na ty potenciální zákazníky náš obchodní tým zatelefonuje, takže jsem si vybral telefonní hovor s tím, že můžu nastavit, kdo má na ty zákazníky zavolat. Jestli mám zavolat já, nebo jestli má zavolat ten, komu ten kontakt patří, to znamená ten, kdo ten kontakt zadal a komu patří, a nebo jestli to přiřadím obchodnímu týmu, call centru, který následně provolá zákazníky a zeptá se, jestli na danou módní přehlídku přijdou. Po dokončení se vytvoří úkoly pro daný obchodní tým nebo toho obchodníka. Já bych vás poprosil, aby nyní jste si představili, že jste obchodník, že nejste v té pozici marketingového ředitele nebo manažera, který tuto akci vymyslel, ale jste ten obchodník, který ráno přijde do práce a první, co ráno vidí, je takzvaný dashboard. My to nazýváme takhle hezky česky dashboard, nebo možná se to dá říct i řídící panel, tady vidím překlad, kde úpravu toho dashboardu si může provádět jednak obchodník, anebo mu ho nějakým způsobem předefinujete. Je to zase velice snadné, to Microsoftí CRM se dá velice snadno upravit. A my jsme si pro vás připravili tady 3 základní grafy, kde po levé straně vidíte graf, takzvanou pipelineu. To je nějaký odhad potenciálních zakázek, který obchodník prodá. Prostřední graf je poměr obvolaných kontaktů, takže já jako obchodník vidím, že musím obvolat ještě 3 potenciální zákazníky, kteří mají přijít na módní přehlídku a jednoho zákazníka už jsem obvolal a dokončil. Na pravé straně je taky velice důležitý graf a to je graf, kde jsem zákazníky potkal, kde jsem získal vizitku na tyto zákazníky. Takže vidíte, že některé zákazníky jsem získal díky reklamě, některé zákazníky jsem získal díky veletrhu, popřípadě sběrem kontaktů z webu. Já v tuto chvíli sjedu na konec té obrazovky, kde vidím své úkoly nebo aktivity, které mám udělat. To znamená, vidím, že mezi mýma aktivitama jsou 3 telefonní hovory, které mám provolat a pozvat zákazníky na módní přehlídku a pak mám nějaké úkoly, které se módní přehlídky netýkají. V tuto chvíli já si otevřu úkol provolání kontaktu s tím, že vidím, že tento úkol je přiřazen mně, Lukáš Příklenk. Vidím, že mám zavolat panu Konečný Miroslav, takže panu Konečnému Miroslavovi. Vidím telefonní číslo, což pokud máte propojenou telefonní ústřednu, tak můžete mít tlačítko, které vám automaticky telefonní číslo volá, abyste ještě více zjednodušili práci obchodníkům. No a po vytočení čísla zadávám výsledek svého telefonátu, kde již jsem si připravil, že ano, má dorazit, ale přijde o pár minut později. V tuto chvíli, když už jsem ten úkol dokončil nebo provolal jsem na daný kontakt, tak si tento kontakt přiřazuju do takzvaného statického marketingového seznamu,
což už jsou ty účastníky, s kterými počítám, že dorazí na tu módní přehlídku. Je to velice snadné. Stačí si kliknout na přidat do marketingového seznamu. Je to tlačítko nahoře obrazovky, přibližně uprostřed. A jak uvidíte, je to velice snadné. Pouze po stisku tohoto tlačítka se mi nabídnou aktuální marketingové seznamy, kde v tuhle chvíli si můžete všimnout, že mám pouze jeden, a to je ta módní přehlídka. Kdo si pamatuje nebo vzpomene, tak marketingové seznamy jsem měl nastavené dva, jeden statický a jeden dynamický. Ten dynamický samozřejmě nevidím, protože tam se mi ty kontakty přidávají automaticky podle daných kritérií. Mezitím, co do toho statického si musím ručně přidat. Takže si nastavím nebo přidám tento kontakt do statického seznamu a teď se koukneme, jak vypadá statický seznam a co s ním můžeme udělat. Takže chviličku vás poprosím o strpení. Já možná doplním, než Lukáš otevře ten marketingový seznam, vlastně jak na začátku vytvářel ty úkoly nebo vybíral, že to je telefonní hovor a že máme udělat obvolání daných zákazníků, tak ukazoval i ten úkol nebo aktivitu vytvořenou a ta právě byla vytvořená díky tomu prvnímu kroku, který Lukáš provedl. Takže každý, kdo má být vlastníkem toho, dejme tomu telefonního hovoru, nebo to může být schůzka, nebo to může být odeslání e-mailu, tak vlastně dostane na svoji stránku do svého seznamu aktivit, které má udělat, tak dostane ten úkol nebo typ té aktivity, kterou má vykonat. V tomto případě to vzniklo díky tomu seznamu, který Lukáš vytvářel. Tak, děkuji. A já budu nyní pokračovat dále, kde už jsme obtelefonovali zákazníky. To znamená perfektní. Máme jednoho zákazníka, který chce přijít na módní přehlídku a my mu chceme poslat e-mail s potvrzením registrace. Po případě mu můžeme chtít poslat e-mail den před akcí, aby jsme upozornili, že akce je zítra a aby zákazník na to nezapomněl. Použiju k tomu opět rychlou kampaň, kterou jsme si jednou ukazovali. Pouze stačí kliknout na tlačítko plus u rychlé kampaně, zadat název kampaně, kde já to pojmenuji jako registrace nebo potvrzení registrace a chviličku počkám, protože je to zpoždění, než se vám zobrazí obrazovka, může být několik sekund, takže jsem si zadal jméno rychlé kampaně a následně si vybírám, jaký typ rychlé kampaně, o jaký typ rychlé kampaně se bude jednat a v tomto případě se bude jednat o e-mail, který posílám já, to znamená, bude to zapsané v mých aktivitách, že jsem zákazníkovi poslal potvrzení registrace a nyní se mi zobrazí okno, kde můžu si klasickým způsobem vyplnit předmět, můžu si vypsat text e-mailu a nebo můžu využít předdefinované šablony, protože pokud dělám tyto kampaně každý měsíc nebo módní přehlídky každý čtvrt roku, tak už si předdefinuju šablony, které posílám automaticky e-mailem a nemusím vymýšlet ten text toho e-mailu znova. Takovýmhle jednoduchým způsobem jsem si zadal kontakty a oslovil je na marketingovou akci. Samozřejmě Microsoft Dynamics CRM nabízí mnohem víc. Složitější způsob, více sofistikovaný, který jsem vám nechtěl ukazovat během dneška, je to, že můžete využít takzvané velké kampaně, kdy už si nastavíte rozpočet, že tato kampaň má hodnotu nebo náklad na tuto kampaň například 300 000 a veškeré příležitosti, které obchodníci získají na této módní přehlídce, tak se vážou na tuto kampaň a já následně můžu vyhodnotit, jestli ta kampaň byla úspěšná a jestli jsme pokryli náklady, vydělali anebo naopak prodělali a z tohoto důvodu už tuto kampaň dělat nebudeme. Takže já jsem vám ukázal takovou zjednodušenou verzi, která lze používat a samozřejmě jsou i další možnosti mnohem širší. Já bych v závěru jenom chtěl ještě zrekapitulovat, co jsme si dneska ukázali. Jednak je to zadávání kontaktů, které můžeme zadávat pomocí Outlooku, pomocí mobilních telefonů.
ty kontakty si kategorizujeme, to znamená jednoduchým způsobem zařadíme, o co mají potenciální zákazníci zájem, jaké sporty mají rádi a podobně. Na základě toho jsme si vytvořili dynamický seznam, který nám automaticky vybírá ty kontakty, které splňují určité kritéria, a na základě toho dynamického seznamu jsme vytvořili našim obchodníkům úkoly, aby provolali dané členy dynamického seznamu, to znamená, to jsou ty zákazníci nebo potenciální zákazníci, kteří by měli zájem přijít na módní přehlídku, a přiřadili jsme je do takzvaného statického seznamu, a ve statickém seznamu, ale i v dynamickém seznamu můžeme vytvářet takzvané rychlé kampaně, což znamená, že hromadně oslovím zákazníky e-mailem, dopisem nebo jim můžu zaslat fax. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost a v tuhle chvíli předávám slovo do Velína. Děkuji moc krát. Tak Lukáši, děkujeme. Děkujeme za ukázku. Co se týče teda marketingových kampaní, tak jsme si opravdu ukázali základní možnost, jak vlastně připravit to, že chceme pozvat zákazníky potenciální na nějakou akci. Následně jsme vytvořili úkol pro obchodníky, aby obvolali zákazníky, aby zjistili ten jejich zájem. Zjistili jsme jejich zájem, v ten daný okamžik jsme daného zájemce byli schopni přiřadit do nějakého marketingového seznamu, kterým jsme schopni potom dále pracovat a na který jsme třeba v tomto případě odesílali e-mail s pozvánkou nebo s nějakými detailnějšími informacemi o té aktivitě. Lukáš zmiňoval složitější kampaně ve smyslu tom, že vy můžete opravdu udržovat kampaň typicky třeba, představme si, že vaše společnost chce umístit billboard nebo rozjíždět celou kampaň. Její součástí je třeba umístění billboardu, zároveň nějaká televizní reklama, potom samozřejmě nějaký newsletter a podobně. A v rámci toho chcete udržovat nějaké aktivity, které jsou vázány na ty vaše zaměstnance a chcete prostě distribuovat tu práci mezi lidi. Takže k tomu je potom ta druhá část, řekněme, složitějších, pokročilejších kampaní, které evidují teda i ten rozpočet, o kterém Lukáš mluvil. Takže děkujeme za ukázku. Já vracím slovo Nikolovi. Možná ještě děkuji, Ondro, za doplnění a rekapitulaci. Možná ještě jedna otázka, která úplně z toho nevyplývala. Jedna otázka je, kdo je vlastně tím ideálním zákazníkem, který by měl takovéhle řešení využívat. A druhá otázka je, která s tím velmi úzce souvisí, je ta míra automatizace, protože jsme viděli spousty kroků, které vyžadovaly lidskou interakci, ale podle mě CRM-kou umí určitě víc. A teď je otázka samozřejmě, jaký jsou možnosti, jaký nejsou možnosti. Možná poprosím, Ondro, tebe, jestli se pokusíš zodpovědět. Tak určitě, co se týče toho, kdo je zákazníkem v tom, nebo kdo, dejme tomu, jestli chápu správně, kdo bude využívat tu část toho řešení, tak určitě z našeho pohledu je to jakákoliv firma, která prostě chce a myslí nějaký marketing nebo spolupráci marketingu a obchodu vážně, protože ten modul nebo respektive ten produkt tak, jak je, tak se samozřejmě dá posunout o další úroveň dál, a to je typicky to, že my máme celou řadu rozšíření od našich partnerů, kdy vy vlastně, když odesíláte třeba e-mail, tak můžete sledovat to, kam a na jakou oblast toho e-mailu ten daný člověk, který otvírá ten e-mail, ten příjemce, tak kam kliká, co ho zajímá. Když odpovídá třeba na ten e-mail, tak samozřejmě v CRM jste schopni evidovat ty odpovědi, jste schopni je hnedka vyhodnocovat, jste schopni s nima pracovat. No a s tím je spojena ta míra té automatizace, že pochopitelně CRM je platforma, která vám umožňuje si nadefinovat typicky nějaké pracovní postupy neboli workflow, které reagují na nějaké události, které se v tom systému dějí. Takže jedna z těch událostí samozřejmě může být to, že budete sledovat počty odpovědí, které přicházejí na tu danou kampaň, zareagujete na to, že v momentě, kdy překročíte nějaký nastavený takzvaný threshold, tak se odešle
odešle informace kolegům, prostě spustí se nějaký proces, který v tom systému je zaevidován. Pochopitelně, když potom přesáhneme trošku víc do toho obchodního procesu, tak s mírou automatizace se potkáme i v tom obchodním procesu, kdy sledujeme obchodní proces, hlídáme obchodní proces a tam je celá řada těch schvalovacích koleček také potřeba, takže workflow je typická funkcionalita, kterou zákazníci využívají. A není to jenom workflow, ten systém je připraven i na další typy takovýchto zpracování. Padl tady dotaz v chatu na nějaké API. Systém má rozsáhlé API, takže to můžete samozřejmě využít pro další interakci s jinými systémy a pro nějaké další procesy. Tak, já moc děkuju a jenom velmi zhruba doplním základní informace o možnostech nákupu CRM řešení s tím, že doporučím před vlastním nákupem kontaktovat určitě některého z našich partnerů, ať už společnost Artex nebo kohokoliv jiného, aby vám poradil, jaký nejvhodnější set licencí si pořídit, pro kolik uživatelů, protože toto určitě vyžaduje minimálně nějakou zkušenost a naši partneři jsou vycvičení na to, aby vám poradili vám ten správný záběr licencí, který potřebujete. Doplním, Ondra už to zmiňoval, naše CRM je schopno běhu jak v cloudu, tak on-prem na vašem vlastním hardwareu, anebo v hybridním prostředí. Ceny nebudu komentovat, snad jen poznamenám, že máme aktuálně zvýhodněnou cenu pro ty z vás, kteří již disponují licencemi na Office 365, kde tyto dvě řešení velmi hrají si do noty. To znamená, když bych měl odpovědět, proč byste si měli zvolit naše řešení, tak je to jednoznačně proto, že CRM samozřejmě disponuje celou škálou funkcionalit v tom jádru, ale zejména funguje v celém Microsoftím produktovém portfoliu jako nedílná součást. To znamená, Office 365 komunikují se CRM, CRM komunikuje s Power BI, doplňkem pro analýzy a tak dále a tak dále a tak dále. Určitě se budeme v nějakém dalším vydání našich webinářů věnovat tomuto propojení. Myslím si, že minulém vydání jsme nakousli jemně a ostatně i dnes jsme nakousli jemně propojení s Outlookem. To znamená, ta symbioza těch jednotlivých produktů je určitě něco, co byste měli považovat za plus. Jinak samozřejmě mezi plusy patří to uživatelské rozhraní, které je známé a vychází z celého toho uživatelského prostředí, které je využíváno ostatními Microsoftními produkty. No a samozřejmě využití cloudu, kdy můžete si poměrně libovolně přikupovat uživatele a řídit si tak ten náklad a škálovat si ten výkon toho produktu, tak to patří mezi určitě další plus. Určitě vás chci ještě pozvat na další vydání, nejbližší bude 17. února, nepříjemná práce ředitelů a motivace obchodního týmu. Předpokládám, Lukáši, že si budeme připravovat vstupy, jak správně motivovat tým a případně jak vyhodnocovat jednotlivou efektivitu a tu performance, jak se tak říká, ten výkon těch jednotlivých obchodníků a případně budeme naznačovat, co se s nimi má stát. Určitě a myslím, že se máte hodně na co těšit. A další vydání je 16. března, kdy se budeme bavit o velmi podobném tématu, ale spíš z hlediska toho manažerského, to znamená z toho řízení, kdy si budeme povídat o těch různých řídících panelech, jaké Lukáš už dneska ukazoval. V tuhletu chvíli vás jenom pozvu na přečtení dalších zdrojů na URL adresách, které vidíte na obrazovce. Já vám ještě do chatu za chvíli pošlu kontakt na sebe, myslím si, že tak učiní určitě i Lukáš, kdybyste měli jakékoliv dotazy, buď ještě teď, anebo po skončení našeho webináře, neváhejte se na nás obrátit.
tuhle tu chvíli vám poděkuji za pozornost. Ještě tady vidím příchozí dotaz. Chci se zeptat, jestli je možné shlédnout tento webinář offline. Ano, běžně tyto webináře vystavujeme. Nevím, jestli posíláme linky na přihlášené, nicméně určitě v tomto případě, pakliže bude vyžádáno, tak učiníme. Počkáme ještě chvilenku na případné další dotazy, jestli nám něco dojde. Tak já jsem mezi tím uvedl na sebe svoji e-mailovou adresu, takže když cokoliv budete chtít vědět nebo jít víc do detailů, tak budu rád, když se mě ozvete. Já možná, Lukáši, ještě využiju té příležitosti, než třeba přijde nějaký dotaz. Z hlediska tvý zkušenosti, velikost firem, která je vhodná pro CRM, je to třeba daný počtem obchodníků, nebo je to počtem všech zaměstnanců, čím se tady ty věci řídí, kde je ten správný set, kdy se CRM takzvaně vyplatí? Tohle je hodně individuální. Já sám jsem viděl potřebu začít využívat CRM, když jsme vzali našeho prvního obchodníka, protože skutečně, jak začne být jeden či dva obchodníci, tak musíte nějakým způsobem měřit jejich výkon. Musíte měřit, kolik nazbíral kontaktů, kolik udělal telefonů, kolik udělal schůzek, takže nám určitě vznikla ta potřeba i při jednom, dvou obchodnících. A samozřejmě i pro mě, když využívám Microsoft Dynamics CRM, tak je obrovský benefit v tom, že si zadám kontakt a ten kontakt se mi automaticky propíše do všech zařízení. To znamená, když mi kdokoliv volá, tak vím, o koho se jedná. Na druhé straně viděl jsem i větší firmy, které využívaly Excel ke správě kontaktů, ale obdivuju odvahu toho, že majitelé, manažeři těchto firm spolíhají na to, že jim nějaký obchodník nesmaže daný Excel, nebo že tam ty informace jsou konzistentní. Takže je to hodně individuální a můžou využívat Microsoft Dynamics CRM i firmy od jednoho, dvou obchodníků. Není tam nějaké minimální omezení. Jo, děkuju. Vidím příchozí dotaz, možná poprosím Ondru, lze při posílání velkého množství e-mailů nastavit, jak se mají posílat například 200 e-mailů každou hodinu? Velmi dobrý dotaz, děkujem za to, Beato. Je to jeden z důvodů, proč se vyplatí přemýšlet i o nějakém doplňku do Dynamics CRM a využít vlastně pro odesílání jiného serveru, než je váš server, který je propojen s Dynamics CRM. 200 e-mailů samozřejmě není nikterak jako velké množství, na druhou stranu, když budete odesílat tisíce e-mailů a budete posílat tisíce e-mailů denně, protože prostě marketingové kampaně se rozjedou, budete takhle komunikovat na vaše klienty, tak Dynamics CRM v sobě nemá zabudováno mechanismus pro nastavení tohoto odesílání. Pochopitelně existují doplňky, kterými lze toto zajistit, ale vždy je to potom na tom serveru e-mailovém, který dělá to samotné potom odesílání, takže dost často se právě vyplatí nějaká externí služba, která zajišťuje to odesílání. Je to z toho důvodu, abyste třeba váš e-mailový server nebo vaše doména nedostali na blacklist, na spam list a nebyla potom zakázaná jakákoliv komunikace na ostatní e-mailové servery. Takže určitě dává prostě smysl o tom popřemýšlet a naši partneři jsou pochopitelně schopni vám k tomu dát nějakou další informaci, jaká řešení mají. Třeba jestli, Lukáši, něco chceš dodat k tomu. No, já bych k tomu dodal, že naše zkušenost je i taková, že jsme implementovali firmy, které rozesílaly týdně skutečně velký počet e-mailů, s tím, že ta limitace, co samozřejmě velice často mění, ale před nějakou dobou byla, že Microsoft Dynamics CRM umí poslat 10 000 e-mailů za 24 hodin. A i když jsme posílali větší dávky e-mailů, to znamená například, to bylo, mám pocit, 15 000 e-mailů, tak se nám odeslali a zákazník se nedostal na žádný blacklist a využívali jsme k tomu účet Office 365, to znamená zákazník si koupil zároveň Office 365, která automaticky ty e-maily odesílá a neměli jsme s tím problém. Ty doplňky, proč využívat, jak už tady bylo zmíněný, je, pokud samozřejmě ta
databáze těch kontaktů není úplně 100% a je tam riziko, že by nějaký kontakt to mohl nahlásit nebo nějakým způsobem vás, ono se říká zabanovat, že posíláte spam, tak tam už se samozřejmě vyplatí ten nástroj třetích stran a zároveň ty nástroje třetích stran, které my využíváme, vám umožňují větší možnost analýzy, co daný uživatel s e-mailem udělal, jestli ho rovnou smazal, jestli ho přečetl, jestli klikl na nějaký link a podobně. Takže tam se samozřejmě vyplatí nástroj třetích stran, ale pro odesílání 200 e-mailů, nebo bavíme se v řádech do tisíců, není žádný problém odesílat e-maily. Super, díky. Tak já moc děkuji. Já jenom možná dodám, že určitě jsem viděl mezi partnery doplněk pro MailChimp, určitě je doplněk ClickDimensions a v zahraničí dostupný Dynamics Marketing přímo od Microsoftu, takže možnosti určitě jsou na toto, velmi sofistikované možnosti, pakliže máte třeba nějakou maloobchodní prodejnu, kde velmi pracujete s tím cílením na ty zákazníky, tak to lze řešit a je to určitě něco, o čem se s vámi rádi pobavíme, buď přes partnery nebo napřímo z Microsoftu. Nejsou-li žádný další dotazy, tak asi je čas poděkovat za vaši pozornost. Myslím si, že jsme všechno zvládli v časovém limitu, dokonce i s menší rezervou. Vypadá to, že se nic nechystá. My každopádně ještě budeme pro případ dotazů chvíli na chatu, ale v tuto chvíli poděkuji Ondrovi Lukášovi za účast a poděkuji i vám za pozornost a těším se příště naslyšenou. Mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou. Nasledanou.